Takže ahoj, já si tam u dalšího streamu, plánovaný, neplánovanýho, jako vždycky, že jo, jinak by to ani nešlo. Dneska si dáme zase pro změnu Factorio, ať se trošku pohneme dál a mám takový dojem, co tak jako zběžně jsem tady prohlížel, že na nás čeká výroba baterek, mám takový dojem. Si to nějak škublo, nevím proč, ale už je o to pokoj. Že bude potřeba vyrábět baterie, s tím, že teda na baterie bude potřeba ta stíra, kterou máme tady a z toho si pak musí vyrobit kyselina sírová. Vlastně se to nějak divně škube, ale neba. Ale asi nějaký šotek. Jak se to tady mrkneme, jak to vypadá? Tady to vypadá v pohodě, nebo minimálně to vypadá v pohodě, protože se nic nevyrábí. Ale FPS klesá, koukám z nějakého důvodu. Petoxi, ahoj, vítej na streamu. Koukám 60, ale se pojďte, tady vlastně není ty rozhraní. Tady snad žádná grafika ani není, ty nastavení je Factorio, to prostě má jet. Vizualizace, nějaký takový jazyk, to asi necháme, že default, asi nic nebude. Rozhraní, zukrovaný grafika. Kreslovací vláken. Musíme to zmenšit na dvě. Co to udělá? Minimálně to vypadá stejně jako předtím. No tak nic, no, uvidíme. Kdybyste tam škubal, to zkusíme restartovat, ale zatím to vypadá, že to bude dobrý. Takže jdeme na to. Já se chtěl podívat, jak to tady vypadá s těma věcma. Takže hřeve hudba. Možnosti, zvuky, hudba rolu. Tak. Teď začíná pomalinku, ale jistě docházet železo v této části. Než by to nějak vadilo, že železo máme tady plný hromady. Ale koukám, že tady to došlo už takové totálně. To dáme asi tam úplně pryč, to nemá co tady mít. Když se mi fláká rychlej ten, rychlej pás dokonce z nějakého důvodu. Tohle to všechno dáme do pryč. A ty baterie, jak se pustím o tom do těch baterek, protože vlastně jsem si zkoušel vyrobit noční vidění a to je samozřejmě prima, hodí se to, je to výborný, že při streamování, že něco vidíte. Nevýhoda je v tom, že k tomu nemám baterku, takže jak se setmí, tak vidím asi tak 10 vteřin a pak mi jde baterka, elektřina v tom nočním vidění, že to úplně pendrek momentálně, ale to se podá, jak budou baterky. Tohle to dáme teda taky pryč. No, jak nás tady trošičku mírně žerou ty potvory, když teďka byl nějakou dobu prozřelej klid, nevím proč. Jo, tady to vypadá, že se možná něco malinko hofuje, když to spíš vypadá jako stavby teda asi, když to je jako divný, to budou asi potvory. Jo, ale tady máme obranu, která by to tak nějak mohla chvilku ubránit. Tady se musel postavit taky nějakou větší obranu, protože už tady lezly taky spodem. Teďka naposledy otravovali i tady nahoře, takže tady jsem využil toho skalního masivu, co tady byl a máme tady jako postavený věže. Kdyby nám překousali dráty, máme tady záložní napájení od solárního panelu, aby to bylo zásobovaný, že jo, těma zásobníkama. Ale jinak by to mohlo být snad v pohodě. Tady to koukám, teďka budeme se asi přepojit, protože takhle je to tak jako téměř jako k ničemu, nebo ne jako k ničemu, ale není to úplně ono. Když ono by to v tomto systému mělo být celkem jedno, jak to je. Jo, že ono by to mělo třídit rovnoměrně, ať to padne do jakéhokoliv toho pásu, ale je to takhle. Takhle to bude 100% jistý, že to má být, to je rozházení, tak jak to má být. Minimálně to bude plnit z obou stran ty pásy, protože to mohli v pohodě takhle. Takže to je tohle, mohl malinko doplnit ty mezery snad, i když jo, to není od dva, to je přiváděcí ty prvé, no nevadí. Z energie máme kolik, když se radši mrkneme, tady ten sloup je takový zajímavý, kdo neznáma. Dobrý. Hele, bordel truhla, tam od sem. A nazdravste, vítej. Energie máme docela dost, vypadá to, že v pohodě výroba, víceméně to smládají ty solární panely, ale chtělo by to právě k tomu ty baterky nějaký. Takže tohle by bylo vyřešený, tady to je koukám. To mě potom napadlo případně, že by se ta spodní část by se potom odvedla, až tady nebude žádný železo, aby se to přivedlo semhle k těch druhý palovně. Aby to furt bylo zásobovaný stejně, tady už si mi to koukám srovnout, že ty pece z nějakého důvodu nemakaly, bylo tady to stěle žralo to celou dobu, jako je to železo nebo to ocel, a tady se to ani nehlo, takže to mělo být taky lepší. Teď už se to hejbe rovnoměrně. Jo, tohle jsem se chtěl podívat, že podle mě tohle, co tady máme, je sice hezký na pohled, ale funguje to na pendrek. Máme tady nějaký tyhle rozdělovače a místo tyhle přesmičky, která vlastně funguje docela na divočinu, protože tady to posouvá akorát z jedné té strany, takže vlastně tady ty bedny jsou plný, teďka to je plný všechno, aha, protože momentálně přijel vlak. To je taky hodně zajímavý ten efekt. Ale místo toho, aby bych sem dal spíš tohle. Takhle asi takhle bych to spíš dal.
Takhle. Tohle by to by mohlo fungovat líp, pravděpodobně. Uvidíme. Teoreticky, když to flákem ještě takhle, mě to odveze úplně do pryč. Teď by to mělo být úplně ideální. Jo, tohle, aby se to plnilo rovnoměrně z obou těch pásů. Čím mi to pak přijde, že to z jedné strany vždycky stojí a z druhé to nic nedělá pro změnu. Takhle, takhle. A pust, tak, dobrý. Akorát, že tady to nebude napojení tady, ale až takhle vejš. A ty jdeš sem. Jo, to vypadá tak nějak schopně, to by mohlo být dobrý. Tak necháme to radši už být, já to teď si ještě nezmrším. No, noční vidění, to ani nezačalo fungovat, to se hnedka vybilo. A jinak tady asi potřeba nic už dalšího není. Trošku jsem tady vyčistil ty skály, aby to nepřekáželo, v některých místech jsem to nechal. Tady jsem dostavil akorát pásy až teď k té trati, dal jsem tady ty podzemní pásy, aby to bylo připravené na další pokračování. A my teďka se teda vrhneme asi na tu síru. S tím, že tahle ta bejkárna je roztomilá, ale vůbec jsem toho nemusel dělat tolik. Možná by to bylo takhle, to úplně stačí. No samozřejmě prostě to, co nepotřebuju, máme velké množství a to, co bych potřeboval, to bude zase málo, jako vždycky, ale o tom to je tahle ta hra, samozřejmě vždycky člověk zblblej. A tady by to mělo být snad dobrý. Tady ty potvory ještě nepřišly, nebo myslím, že je prošvih a něco tady přežilo. A my máme, jo, uran máme někde, jo, ten malý bobek. Tam bych si chtěl potom vypravit a zkusit to vytěžit. Někam si to schováme do bedny. To máme připravený, protože už můžeme teda postavit reaktor. Nevýhoda je v tom, že vůbec nevím, jak to funguje, takže to bude asi pokus omyl výbuch. Ale nevadí, aspoň bude sranda. Tady mám pásy s dynamitem. To má jaký důvod? Řetězový, to ne řetězový výbuch, řetězový semafor. No, tepelný potrubí, tepelný výměník, jaderný reaktor, akumulátor. Tady je pořád akumulátor, takže na to potřebujeme baterky. Na baterky potřebujeme kyselinu sírovou, na kyselinu sírovou potřebujeme síru. Síru máme, vodu máme někde v těch místech taky. A jiný jezero tady asi poblíž nebude, že jo? To je jediná voda na celé mapě. A to je tady ten flag a pak tady je až dole. No a tady je nahoře to daleko, tady máme kam další železo, to by se, jo, 4,5 milionu, takže pak akorát natáhneme vagóny semhle. To je dobrý vědět, tady koukám další železná ruda a to jsou kyselní bubky. Ale to asi taky vytěžíme, ať to tady i potvory. Jo, ale dobrý, ubránilo se to, odkud přišli. Mrchy, asi ze spoda. No to je jedno, v každém případě jsme to přežili. Takže jdeme na tohle. Takže my potřebujeme teda sílu máme. A takže potřebujeme chemičku. Chemičku máme nějakou, máme dokonce tři. To by snad mohlo teoreticky i stačit. A teďka nevím, necháme to asi tady v těch dolních místech, on to snad tolik místa asi nezabere. Když teoreticky, kdybychom to flákli silně dolů, to by možná taky šlo, že bychom si tady udělali jenom odbočku, hnedka tady od sebe se to rozdělilo a stálo by se to dolů. Tady máme blíž i vodu. To by mohlo být lepší, jo. A rozhodně bude lepší, když to spotřebujeme tady tu budeme potřeba víc síry, že jo, do toho na tu kyselinu sírovou, než tady na nějaký dynamit, který ho mám už teďka víc než dokonce, dostatek než do konce hry. Ne, posuneme to ještě takhle, takhle. To je pěkně rozdělený. Stáhneme to směrem dolů, ať takhle. No, tady se trošičku rozjede ta výroba, ono to koukám stejně nestíhá. Teoreticky, kdybychom to udělali jak? Jak ta půlka funguje, půlka nefunguje samozřejmě, že jo. Jo, jak byl ten, jak jsem to tam dělal ten fígl? Fintafňa. By tak nějak fungovaly oba dva ty pásy. Jo, to je myslím ono. Maxi, nazdar, hele, Minecraft asi ne, ono to je tak strašně náročný na čas. Jo, že je to prostě, časově to prostě nedávám. Jo, teďka jsem se víceméně se povedlo stát se ke streamování zase asi po 14 dnech, snad skoro, nebo minimálně po týdnu. No a ten Minecraft to prostě znamená strašný spousty hodin práce prostě za kamerou, aby člověk připravil nějaký věci, těžení materiálu a podobně. Takže prostě z časových důvodů to prostě nedávám. No. To Minecraft je prima hra, tak nehrál jsem ji už hodně dlouho. Teďka Minecraft hra je akorát malá, když se k tomu pustíme, aby si zahrála, tak to likviduje nějaký dinosaury tam má
a staví tam nějaký mrňavý domeček, takový krásný 4x4 kusku a vnitř má na trouhlu postel a hrozně málo místa, je strašně spokojená. Jo, ale prostě na to není čas, no, já se nic dělat. Tady je síra a tam je potřeba voda a chemička, jo. Jo, jako Minecraft je populární dost, to je mi jasný, že na to vím, že prostě videa z Minecraftu mají největší sledovanost, ale jak říkám, prostě na to není čas, no, bohužel. Já teďka možná potom zkusím streamovat trochu jinou hru, která to je něco jako je to taková kombinace Factory a Minecraftu dohromady. Jmenuje se to Fortress Craft Evolved a to by možná mohlo být docela zajímavý. Koukal jsem, že to snad jinou vůbec nestreamuje, jako v Čechách. Jsem tam to streamoval nějaký Němci, pár Angličanů, ale jako hrozně málo lidí to streamuje a přijde mi to docela jako škoda, protože ta hra je opravdu perfektní, je to krásně zpracovaný. Jo, má to prostě dobrý nápad, prostě Factorio ve 3D by se dalo říct, protože prostě pásy, jak vedou tady prostě všude možně, tak si to představte, že to jde ještě nahoru a dolů. Jo, takže totální blázinec. Ale stojí to za to. Tam je jediná nevýhoda, že k tomu, jakoby, že tam k tomu není prakticky vůbec žádná čeština a ta, která tam je, taky je úplně blbá. Jo, místo mezerník tam je mazerník a podobně, takže tam je přeložení strašně málo věcí a ty, co tam jsou, jsou přeloženy nějakým automatickým překladačem. Ale začal jsem se v tom trošku hrabat a dělám tomu češtinu. Takže uvidím, teďka mám přeložený asi 10% nějakých tý celkový tý hlavní hry. Což ono to vypadá jako málo, ale ono to je přes nějakých 5 500 jakoby těch nějakých, ne jakoby slov, ale 5 500 nějakých položek, jo. Takže mi vypadá to jako málo, ale 5 kilo je docela hodně a mám přeloženou kompletně příručku pro jakoby pro začínající hráče, tak to zkusím pak dát nějak dohromady. A dáme z toho pak někdy nějaký streamek a tam hodím tady tu češtinu nějaký odkaz na to, abyste se tam mohli stáhnout. Já se pak zkusím ještě spojit s nějakým tím člověkem, co to vyvíjí, že by to dala přímo do té hry, ale to bude ještě asi na dlouho. V každém případě, kde to máme, jsme chtěli dát tu síru, že se k tomu stejně asi nedostaneme. Jak to tedy vypadá? Když dáme tuhle tu potvoru a chceme dát síru, nechci dát síru, chci dát baterky. To bude tím, že chceme baterky, ale kyselný sírovou, že jo? To by mohlo být ono. Takže kyselina sírová, železní pláty. Jako to, já nevím, ta hra není jako moc známá, ale jako přijde mi to opravdu docela škoda, no, tak jako ta hra je perfektní. Když tak to potom můžeme udělat, takže dáme třeba hoďku stream z Factoria, a pak tam na chvilku prdeme ten Fortress Craft, ať se na to podíváte, jak to vypadá. A uvidíme, jak se vám to bude líbit. Jo, já tam mám takovou malou základnu, proto abych to mohl testovat, že jo, tu češtinu, co tam předělávám, jestli to funguje, nefunguje. Tak se na to pak, když tak můžeme za chvilku mrknout, nebo za chvilku. Třeba ani za hodinku podívat. No, stejně kolik je 10, to bude 11, no, půl 12, tak akorát. Síra. Já se zapomenu ještě jednou, ty tak. Tak tam mám ty asi Euro Truck Simulator, protože to tady je hrozný. Železný plát, síra a voda. Železný pláty protáhnu tady někudy vůbec. Železný, ale jo, tudy. Tudy by to šlo. To mi to při dnešku nějak nemyslí, to je, co je vždycky výhoda u streamování, co si platí. Potřeba tady spoustu těch věcí, které nemáme samozřejmě, ale nevadí. No a prostě u toho Fortress Craftu to je jako jedna velká nevýhoda, že to víceméně vyvíjí nebo vyvíjel to dlouhodobu jeden jediný člověk, který na tom teda pracoval jako usilovně, ale pak se vlastně zranil na motorce a více jak půl roku prostě na hru nikdo nešáhnul a lidi možná o to ztratili kvůli tomu taky trošku zájem. Takže to je možná taky taková trochu nevýhoda. Hele, já ti vůbec nevím, ale já jsem byl na Endermineu naposledy, to je tak rok a půl, jsem tam s těma s klukama hrál. A bylo vlastně v době, kdy tam vlastně začal tam hrát Krašák, že jo, tak já jsem nějak chviličku potom odcházel, protože jsem to prostě časově nedával. A vím, že nevím, jak, jestli tam Krafák, ten tam hrál taky snad jenom chviličku, ale vím, že jako plno lidí potom tuď odešlo. Jo, a jako já právě nevím vůbec, jestli jako nějaký videa ani vycházím, takhle si přesně to hodně dlouho nesledoval, jo. Takže já jako s Undermineu nemám vůbec žádný zprávy. Vím, že snad ani ty, já vím, že kluci tam si možná jako hrajou si pro tím tak prostě pro zábavu. Jo, říkal na motorce, no, vlastně, že se zranil, že někde jako jezdil na okruhu a něco se tam prostě stalo, nevím, jako jestli jel moc rychle, nebo jestli mu to podklouzlo, ale zranil se prostě na motorce a nemohl vlastně na to vůbec, že jo, nemohl, byl rád, že je rád, že jo, hlavně, že to přežil. Takže vlastně nemohl dělat vůbec nic, takže se vlastně veškerý vývoj té hry zastavil, že jo, tím, jak to dělal sám.
Ale pak tam psal nějak line půl roku zpátky, že už je zdravý, že je všechno v pohodě a že si koupil novou motorku, takže super. Jo, ale od té doby, co to vlastně začal se na tom pracovat, tak tam vydal, já nevím, 3, 4 updaty a docela veliký, jo, jako je hodně rozsáhlý. A vypadá to, že se do toho se pustil jako s velkou vervou, takzvaně. Jo, to je nejdůležitější, že jo, motorka, tady věci, to je všechno, to je úplně jedno, jak to, že jo, skončí, hlavně, že pak může ještě, hlavně, že může chodit na to, pak ještě jezdit, že jo. My tam teda máme tohlesto a jo, kolik tam něčeho potřeba. Já vím, co tam je, ale jako, abych nebyl se za blbce, ale on to ty počty tady neukáže, otvora, aha. 5x síra a jednou železný plát, tak to možná asi uděláme, bych to třeba přesně obráceně. Kolik to přehodíme? Teďka vlastně dělám jakoby co? Bych třeba přehodit ty pásy mezi sebou a počítám, že jako nějaký asi trik na to existuje. Jo, on vlastně jakoby ten člověk, který hrál, že jo, Minecraft, hrál ten Factorio, pak nějaký ten Dwarf Fortress a podobně. A tam je vlastně, že byl inspirovaný asi 4 hrama a dal to prostě také dohromady, vyrobil z toho takovou vlastně jakoby kombinaci. Ale jako povedlo se mu to, no, vypadá to opravdu pěkně. Teďka... Když to dám takhle, a no, takhle, tak je to úplně k ničemu. Na druhou stranu bych to dal kousek od sebe, aby to mohlo fungovat. Jsem takzvaně, jak se říká, jsem převez sám sebe teďka v tomhle okamžiku. Jsem to nenechal tak, jak to bylo, se postavit na tu továrnu na druhou stranu, byl by od toho pokoj. No, myslím, asi nic jiného stejně asi jako nezbyde, když vodu to natáhneme kudy, tudy, tudy do Bavorova. Jak tady vůbec místo, abych tady nestavil nějakou blázninu úplně zbytečně, jakože asi, no, můžete být taková přívod jeden té vody. Jo, tak jo. Jako byste nic neviděli. Tak, hop, ty pojď sem. Tak. Tak to fungovat bude? A nebo jsem vlastně se úplně blázen? Ne, jako dneska to je náročný. Jak to chtějí udělat úplně nějaký jednoduše. A já už možná vím, to by asi úplně nejjednodušší, co byste mohli jít udělat, iž. Se. Nebudem to komplikovat, nebo se do toho zamotám a nedopadne to dobře. Můžeme teď stejně tohle nedošáhne. Když tam jsme, tak to takhle to bude fungovat nebo nebude? Teďka si nejsem jistý, když ono by možná mohlo. Já si nejsem jistý, jestli ten předavač jako odsud dělá až do té továrny, když takhle u sebe, ale jo, dá to tam super, tak to jo. Dobrý, a rychle od toho pryč, protože to už je, to už vypadá hodně náročně. A dáme to jenom takhle. Jako děkuji za nabídku, ale prostě se mnou je problém to, že vlastně já opravdu nikdy nevím, kdy se tomu počítači dostanu, jo. A jak dlouho u něj budu, takže jako se mnou domluvit cokoliv je prostě prakticky bohužel nemožný, jo. Je. Když jsem třeba když jsem byl na Undermineu, jsme třeba zkoušeli s klukama, že jsme chtěli něco nahrávat, jo, ale prostě to, jo, prostě pokud máš prostě jo, 2 děti a manželku a podobně a takhle, tak prostě naplánovat cokoliv takhle hodně dopředu je prostě nemožný, protože nikdy nevíš, co se stane, co je potřeba udělat. Jo, takže z toho důvodu se mnou jde dál hrát prakticky vůbec. Hele, síra. Výborně. Máme to ještě takhle.
Ramena přes bednu? No, drony ještě nemáme zatím, no, to ještě drony budou za chviličku, na to se ještě musíme chvilku počkat. Nebo za chviličku, no, prostě drony ještě nejsou. A už by je to chtělo, že mě nebaví pořád si doplňovat materiál, to je, když nic jiného, tak minimálně k tomu, aby si člověk, jakoby, že mu nosí ty věci, že jo, nezbytný, tak už jen kvůli tomu jsou ty drony perfektní, že prostě člověk nemusí furt lítat ty AM pro třeba pro pásy nebo pro železo, pro cokoliv, že si prostě dá nějaký ty limity určitého toho materiálu a má po starosti prakticky. Je to takhle. Joha, dobrý, ale ještě to chtěl napájení z druhé strany, jak jo. Takhle. Hop. Dobrý, tak a teďka mám třeba tady ty zásobníky, které tady nikde nemám. Ale já myslím, že tady ty velký barely jsem tady, nebo ty cisterny jsem tady někde měl. Jako další, co mi tady napadlo, že by minimálně tahleta, když jsem tady udělal uprostřed nějakou dálnici, kde bych mohl jezdit autem, protože tohle je hrozný. Udělat ji hodně širokou, abych do ničeho nevrazil. Že začíná to být poněkud rozsáhlý. Tady to nechci, tady to taky nechci, taky nechci. My nemáme žádný ty cisterny, jo. Tady ty tanky, no ty tanky obrovský nemáme. Co je na to potřeba? Ocel. Dávaj ocel. Jeho kolik? Málo, protože potřebujeme ještě železo. Aha, dobrý. A, ježišmarja. Tak. A tady to vypadá dobře, nikdo po nás nejde zatím. Jo, ne, to je vlak, to je v pohodě. Tady se to trošičku bouří, ale nic strašného, to je taký veliký ten, no, jo. No víš co, ono třeba, když mají to, když mají potom třeba jim stovky odběratelů a mají prostě, nebo tisíce, nebo 10 000, 100 000 odběratelů a ať si vezmi, že třeba jich je, ale nevím, třeba už jenom 100 lidí prostě na streamu, když je zároveň a napíše jenom každý druhý, jo. Tak to se prostě nedá vůbec ani stíhat číst, jo, když koukám třeba na Fetyho občas, jo, když si odreagoval hlavou, tak tam prostě tam ten chat prostě skáče tam a zpátky a se vůbec nechápu, jak on dokáže vůbec stíhat jako číst něco, aspoň něco z toho, jo, to je neuvěřitelný. A třeba ještě něco z toho odpovídat, jo, protože to je hrozný blázinec. To je tak moc roztomilý, jak je to úplně na penrek, že jo? Nebo ne, není? Takže oni třeba kolikrát ne, že by jako nechtěli odpovídat, ale že prostě to v tom, v té hromadě toho chatu to prostě ani nezaregistrují třeba, jo. Tam někdo třeba napíše něco zajímavého, že jo, když tam lidi přestanou psát ty blbosti ve chvíli a to prostě během vteřiny to okamžitě odjde zase už, jo, už někam dál a absolutně prostě nemá šanci na cokoliv odpovědět potom. Ale síra dobrý. Akorát možná tady toho uděláme, dáme tam ještě nějaký ty barely. Si vezmi třeba jenom, že ho utrachty, tam máš třeba, nevím, 30 lidí. A jak to kolikrát prostě ještě lidi se rozjedou, jak tam to prostě lítají ty, že ty zprávy jedna za druhou. Jo, a už tam se kolikrát vyzna, taky to je prostě blázinec. No to jo, to si tě všimnou, ono mu tam pípne, že jo, že tam naskočila nějaká ta částka, tak toho upozorní. Tak, my jsme kvůli, kvůli čemu jsme dělali tu síru? Kvůli baterkám, že jo? Baterky. Pro změnu v chemičce, já dáme vydávět chemičku. Je chemička, pod ch. Chemička tady, máme jich 5, máme zásobu, stejně to budeme stavit za chvilinku zase dál. Chemička je tady. Ne, to je jaderný reaktor, to nechci. Chemička je tohle z toho. A my potřebujeme tohle. A tam musíme dodat měď, železní pláty a kyselinu sírovou. Sírovou si kyselinu vezmeme odsud. A je to asi klidně tady necháme volný flek, to vůbec nevadí. A vyrábí se to jak rychle? 5 vteřin a vyrobí se je asi jedna baterka za 5 vteřin. Fuuu, kdybychom tam dali řekněme 4 pro začátek. Je, tak to děkuju. Já už jsem plánoval, že budu streamovat asi 4 dny po takhle po sobě a nedostal jsem k tomu ani jednou, no, takže tak, no.